Zdravím příznivce. Kytarová klinika dnes po 6. Vyučuje Luboš Andršt. Basová kytara Zdeněk Tichota. Pící Michal Hejna. Archiv Eric Clapton. Dotáčka u Petra Jurkoviče. Dnes to bude nejen o bluesové stupnici. Budeme také vibrovat a navštíví nás americký bluesman Ramblin' Rex. Vidíte, máme 28 minut, tedy dost času málo na to, abychom to všechno stihli. Takže učte se, učte se, učte se, no ale samozřejmě taky bavte se. Minule jsme si ukazovali molovou pentatoniku. Teď se soustředíme na bluesovou stupnici. Ono to má určitou spojitost, protože právě z té pentatonický mol velice snadno tu bluesovou odvodíme, když ní přidáme ještě 2 tóny. Já vám nejdřív zahraju tu stupnici pentatonickou, zahraju v G. Takže to je G-mol pentatonická. A když ní přidám ještě 2 tóny, a to je velká tercie a snížená kvinta, tak dostanu právě tu 7tonovou bluesovou stupnici. Ta stupnice je strašně melodická a je hodně tesklivá, krásná svým způsobem. A abychom ji pochopili, podíváme se teď na takový graf. V čem to vlastně tkví? Jak vidíte nahoře, tak ta stupnice celá harmonicky je zakotvená v našem případě na durovým dominantním septakordu, to je G7, ale přitom obsahuje 3 blue tóny. Ty blue tóny to jsou ty tóny, které jsou v těch šedivých chrámečcích. A to je malá tercie, snížená kvinta a malá septima na durovým mintakordu. Jinak vidíte tam dole, že skutečně v té stupnici je i obsažená ta pentatonika mol. Aby se tu stupnici líp ještě tak jako prožili, procítili, tak si ji zahrajte tak, že nahoru, při postupu nahoru zahrajte velkou terci a při postupu dolů tu malou. Snažíme se vybrat do každé z lekcí z archivu alespoň jednoho velikána, mistra, zkrátka virtuóza elektrické kytary. A věřte mi, není to lehké. Tak třeba Chuck Berry. Nedávno jste viděli film v televizi. Bohužel vysílací práva jsou pryč a každá minuta vysílacích práv, kterou bychom chtěli zakoupit, stojí $1000. Takže žádný Chuck Berry. Naštěstí Eric Clapton, a to nejen jeho hudba, ale i jeho názory k dispozici jsou. Pojďme si teďka poslechnout, co si myslel těsně po vydání jeho fenomenálně úspěšného alba Unplugged. Když se dostavil tak neočekávaný úspěch Unplugged alba, byl jsem velmi překvapen a samozřejmě potěšen. Nějakým způsobem mě to osvobodilo. Netvrdím, že mě tato zkušenost úplně změnila, ale jsem ochoten dát se do riskantního podniku, který je celý postaven na tom, že Unplugged album to jsem já jen částečně. Kdežto natočit album o tom, jaké blues mě opravdu ovlivnilo a o mém hudebním vzdělání, to jsem daleko víc sám sebou, než jsem byl s Unplugged album. Influences of my upbringing is much more me than Unplugged was. Well, if I done somebody wrong, have mercy, keep on working now, child. It's taken a lot of courage for me to go back. I mean, I'm really
retracing my steps back to John Mayallon's Blues Breakers. Stálo mě hodně odvahy vrátit se zpátky. Vracím se po svých stopách až do Blues Breakers, kde jsem byl v situaci, že jsem do kapely přišel z popové skupiny, která začínala jako bluesová, The Yardbirds. A když jsem pak opouštěl Johna Mayalla, myslel jsem si, že jdu ke kapele, která se ještě více přibližuje skutečnému blues, skupině Cream. Nakonec se ukázalo, že je to jen takový hybrid. Nebyl to můj záměr vydat se tímto směrem. A právě teď se vracím k rozhodujícímu momentu, jako bych právě teď opouštěl Johna Mayalla a produkoval vlastní bluesovou kapelu. Trvalo mi to neuvěřitelných 30 let a ani nevím, proč tak dlouho. Snad jsem se bál být k sobě upřímný. Myslím si, že je to docela normální, všichni jsme takoví. Nejsem žádná výjimka. Ale právě teď to chci udělat. Mám totiž zvláštní pocit, že nevím, jak dlouho mi mé odhodlání vydrží a možná, že u toho zůstanu na pořád. A snad by to bylo i správné, protože právě v tomhle jsem nejlepší. Lord have mercy on me. Well, if I've done somebody wrong, have mercy, if you please. Oh, Lord. Kytara má velmi dlouhou historii. O předchůdci kytary máme spolehlivé zmínky už ze 4. století před Kristem. Kytara se objevila ve Španělsku ve století 8. našeho letopočtu a odtud se šířila do Evropy. V 18. století dostala o strunu víc, takže jich bylo 6 a od té doby můžeme vlastně hovořit o kytaře v dnešním slova smyslu. Zajímavé je, že kytara na rozdíl od jiných nástrojů nemá hanlivá přízviska. Vemte si třeba klavír, je možné hrát na klimpr, je možné vrzat na skřipky, ale kytara, často se jí říká sladké dřevo, velmi mazlivě, anebo přátelsky kajtra. I když tady čtu za E, elektrická kytara, lidově fošná, nemá dutý trub a na rozdíl od elektroakustické kytary musí mít elektrické zesílení, jinak vůbec není slyšet. No tak, fošna, dejme tomu prkno, dejme tomu placka, ale fošna, přátelé, to je záměrná pomluva. Ty jsi mi ukazoval 2 finty při natahování strun. Mohl bys je zopakovat? Můžeme. Takže chyba je dost častá, že lidi si dělají příliš velký množství otáček, takovou bakuli z té struny na tom kolíku a to je rezerva na to, aby se to mohlo utahovat a tím pádem se to pořád rozlaďuje, že jo, po nějakou dobu. Takže já tu strunu protáhnu, ideálně tak 2-3 otočky na tom kolíku, takže což mi odpovídá asi této výšce nad hlatníkem. Teď si udělám první otočku a tu vedu nad tímhle koncem struny a ostatní už vedu pod. Teď to dotahuju. No a aby se mi to usadilo i na té kobylce a v tom uchytu struny, tak během toho dotahování si to občas takhle hrubým způsobem potáhnu. Finta druhá. Finta druhá spočívá v tom, že tadyhle, jak mám ten úplet, nebo to omotání na konci struny, to může být volný a to může být zdrojem povolování struny naladěný. Dá se to odstranit tak, že vezmu pájku a to omotání si zacídnu, tím pádem to zpevním. To je všechno. Takže na čase, abychom si taky něco řekli o vibrátu. Vibráto je pro tu hru samotnou strašně důležitá věc, protože vlastně vytváří tu zpěvnost, tu hladkost té hry a vlastně tímto způsobem se můžeme trošku přiblížit vokálnímu projevu, jako lidskému hlasu. A o to tam asi taky hlavně jde. U klasické kytary
která má nylonové struny, se dá vibráto dělat jedině kolíbáním prstu. Podobně jako u houslí. Zatímco když máme kovové struny, jako jsou na elektrických kytarách, tak tam potom můžeme to vibráto i dělat tím, že příčně ho natahujeme, tu strunu napínáme napříč krku. Tam samozřejmě to vibráto je teda daleko hlubší, to znamená ta frekvence toho rozladění. Když bych to chtěl udělat extrémně, tak se tam můžu to natáhnout o tón až i o víc. Což ovšem už není zase nějak krásný, že jo. No, abyste pochopili, jak je to důležitý, tak zkusím zahrát kousek blues bez vibráta. Jen tak úplně v rovné noty. Takže vidíte, to se opravdu nedá poslouchat, protože ta hudba je úplně mrtvá bez toho vibráta. Takže si to zkusíme zahrát teďka s vibrátem a uvidíte ten rozdíl. To je jiná káva, že jo? Že skoro bez toho vibráta vůbec nemá smysl dělat muziku. Že to muzika není. Takže když budete cvičit, vždycky na to myslete a všechno, co budete přehrávat si, jsou to jenom třeba stupnice, tak už s tím vibrátem hrajte, jako když je to doopravdická hudba. Aby se to pro vás stalo něco úplně samozřejmého. A jinak se chci zmínit o tom, že nejtěžší vůbec vibráto je na nataženém tónu. Udržet to tam ve správném ladění, protože samozřejmě ta struna vás tlačí dolů, zpátky, chci se vrátit. Čím je větší samozřejmě ten tón, čím je víc natažený, jestli je to jenom o půl tón, tím je to těžší. Takže to chce trošku cviku, ale hlavně to chce mít ten správný feeling. Pojďme se podívat, jak to vypadá, když učitel pozve své žáky, no a říkejme tomu třeba tvůrčí dílna. Ještě si můžeme udělat takový cvičení sluchový, že já vám třeba zahraju nějaký akordy, který právě spolu vůbec nebudou nějak souviset. A vy si budete zkusit najít tóny. A teďka vůbec nejde o nějaký stupnice, o to, kde prostě jenom čistě sluchem. Protože k tomu, abych správně hrál a měl třeba i improvizovat, tak k tomu jsou dvě cesty. Jedna cesta je jít přes tu teorii, přes ty stupnice, všechno se to správně naučit, vědět, kde jsem, co dělám. Pak hraju samozřejmě správně, přesně. A nebo naopak jít z té cesty čistě jenom sluchem, najít si ty noty a pak se zafixuju a nemusím vědět, jak se jmenujou a vlastně v jaký jsem stupnici, protože ta nota je samozřejmě správně. Tak jak hrajou cikáni, vlastně oni nevědí, jak se to jmenuje. Samozřejmě hrajou ve stupnicích, ale nevědí o tom. Protože si ty tóny našli prostě sluchem a zafixovali si to na tom badníku, vědí, kam mají šáhnout, co se ozve.
A to je jenom taková, ono vám to nepůjde, ale můžeme to zkusit. Tak já začnu třeba v tom, byli jsme v tom G-duru, tak aby jsme se měli o čeho opíchnout, tak můžeš to zkus to, Pavle. Já ti zahru nějaký akordy, jo. A tady pár tónů. Hledej. Hledej. No, chytá. Zkusím zase v tom G-duru. Jo, je to prostě učení o tom, aby si, jako kdyby si zase ten tón, ho slyšíš někde v tom akordu, aby si ho uměl najít. Když třeba jedeš třeba glis a když slyšíš, tak se tam zastavíš, jo. A nebo když vidíš, že to není ten tón, tak většinou to bude nějaký sousední, tak s ním cukneš prostě nahoru nebo dolů, jo. Že často v té improvizaci tohle to vlastně potřebuješ. Protože někdy i člověk může šáhnout i vedle a tímhle způsobem najednou se sluchem skoriguješ, jo. Chcete to zkusit ještě někdo? Nebo můžete to dělat obráceně, můžete mě hrát akordy, já si taky zahrát. Prostě akordy, který... Chcete si to zkusit? Jo? Tak pojď. Tak jedem. No, hezky chytáš ty akordy. Takže i takhle se dá vlastně hrát, a určitě si nevěděl, jaký jsem hrál akordy, ani si nevěděl, jaký tóny si vlastně hrál. Čili to je takový to přirozený hraní, úplně přirozeně, jako kdybych dostal nějaký nástroj, který jsem v životě neviděl, ale protože mám tu muziku v sobě, taky já prostě tam najdu, něco tam najdu. Jo? Tak o tom to taky je, čili trénovat si sluch.
Mezinárodní hudební veletrh Muzika představuje každoročně hudební nástroje, aparaturu, jevištní techniku, příslušenství, literaturu, média, školy a tak dále. Zkrátka všechno, co se kolem muziky točí. A my jsme se na tento hudební veletrh vydali s Lubošem Andrštem, jakoby podívat se, co je k mání v takovém lepším obchodě s hudebními nástroji. Hudební veletrh Muzika je mimořádnou příležitostí, kde vidíme spoustu kytar, tak říkajíc, na jedné hromadě. Pojďme to využít, pojďme si říct něco o kytarách, které prošly dějinami věků, tak říkajíc. No, tak oni prošli dějinami, ale hraje se na ně pořád a bude hrát. Takže tohle jsem si vybral jako první příklad. Je to kytara typu SSG. Je to tak celkem jednoduchá kytara z masivu, z masivního dřeva, z lehkého takového rezonančního, osazená 2 humbuckingama. To je snímač, který vlastně nebručí. Byla to velice oblíbená rocková kytara a pořád je. Má takový prostě vyšší tón. Takový vyšší zvuk, který dobře, když se na to dá pořádně napojit zesilovač, tak to opravdu hraje dobře. Další z takových té řady bych si tady vybral jednoho Les Paula. Je to stejné ovládání, je to taky masivní kytara, ale je udělaná z mahagonu a z velkého, jak vidíte, je to velký špalek. Je to taky pěkně těžká a ten zvuk je daleko plnější, temnější. Tahle kytara ta jako hodně znamenala a znamená pořád prostě ve světě kytar. To byl velký zlom a hraje na ní a hrálo spousta lidí. Strašně slavný typ kytary. No a můžeme tohleto skončit takovou semiakustickou kytarou, pololubovou, která je vlastně kompromis mezi normální lubovou kytarou a tou masivní. Že vlastně nemá žebra, tahle kytara nemá žebra, ale má jeden špalek, který jde až pod kobylku a až na konec toho těla. Takže vlastně ta kytara má trošku vlastnosti normální akustické kytary, ale přitom vlastně nevazbí a dá se na ní hrát i rocková muzika. Tak, už to bude hrát. Vidíte, že ten zvuk je takový měkký. Hraje na to BB King, že jo, takový. Je to tam, že jo. A vidíte, že to jde z té kytary a ne z toho zesilovače. A samozřejmě trošku se taky odset. Tak teď jsme se dostali mezi akustické kytary. Tak nejběžnější je takovýhle typ, který se říká jumbo, a to sice proto, že má trošku užší krk než klasická španělská kytara. Má prostě stejný krk, jako mají elektrické kytary. Kytara má normálně žebra a bývají dneska už vybavený takzvaným piezosnímačem, který je v kobylce, a tadyhle vidíte, k tomu je ovládání. Ale můžeme se podívat ještě na jinou kytaru, kterou si zapneme do zesilovače. To je zase takový už model, který je vyvinutý právě speciálně na to piezoelektrické snímání, takže má tělo udělané z plastu, aby ta kytara prostě nevazbila, neměla takový všelaký ty zázny a tomu, čemu se říká vlky kytary. To znamená, že některý tón je enormně silný. Takže tady vlastně hraje jenom ta přední smrková deska. Takže to hraje, no. Že to je ten elektrický zvuk.
Ale dobrý je u takovýhle kytar, když to prostě pak snímáte, tak snímat to i mikrofonem a i tím piezoelektrickým snímačem. Minule jsme si povídali s Ramblinem Rexem, jak se hraje blues v Americe. A když už jsme byli jednou nohou v Americe, nedalo nám to, aby jsme se nezeptali na trošku svižnější tempo. Je těžké hrát rock and roll? Well, I think if you're going to play the real rock and roll, like the old-fashioned rock and roll that Chuck Berry and Little Richard and Fats Domino, people like that played, it still is based on the feel. You have to have the right feel. And you can play all kinds of technical things, but if you don't have the feel, the real feel to go along with it, it's not going to be effective at all. Mohl bys nám tedy pomalu ukázat, jak takový doprovod má vypadat? This is just an example of old-fashioned rock and roll. Tak to je vysloveně klasická figurace pro kytaru. A teď to zahrajeme teda dohromady s kapelou a v tempu, to znamená asi tak dvojnásobným tempu. Be what I say, walk street every day and walk in all the time. I know they call me rambling, walking your town. Look here, honey, tell you right, walk street every night and walk in every day, every day. I said they call me rambling, walk your town. Yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. I know they call me rambling, walking your town. Little bones. They call me rambling, walking your town. Yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. I know they call me rambling, hey, walking your town.